když dorostu netrefil. Výborně, výborně. Tu brát asi nebudu. Jaký je tvůj názor vůbec na to, že Taušik má hrát a nechytat? Sabe?
Thank you.
to vyhráte kde? V sobotu? V sobotu. Já koupíšu a přijdu jim do nohy. Já projím. To je to je důležitý zápas postele asi. Taky důležitý zápas. Je tam, je tam, je tam, no.